ta kurva! Pojeli ta kurva! Ej to si pojeli, kurva už! Kamaráde, ten sex, to nezastavíš, ten sex nezastavíš. Jak se vám šuká v naší posteli? Ty jsi úplně skvělá holka a on to ví. Ty potákám! Makej, zaber! Zaber! Co se tváříš jak pochcený hrnec? To chceš zůstat sám. Prda. Ale mě do toho netahej. Mě ne!